Dobrý den, my jsme tým z Raspenavy, já s Tomem jsme z 9. třídy, holky jsou z 8. třídy a rádi bychom vám představili pana Jaroslava Černého. My jsme si pana Jaroslava Černého nevybrali, pan starosta Málek nás o to požádal, aby jsme o něm udělali reportáž a my jsme s tím z radostí souhlasili. Oba rodiče pana Černého byli učitelé a pan Černý docházel do třídy, kde učil jeho otec. Kvůli tomu si jeho spolužáci mysleli, že mu tatínek nadržuje, ale po několika letech jim došlo, že vše bylo naopak a na svého syna byl přísnější než na ostatní. Následně pan Černý pokračoval ve stopách svého otce a stal se učitelem u nás na základní škole v Raspenavě. Jaroslav Černý je již třetí generací myslivců ve své rodině. Jeho dcera v myslivosti také pokračuje. První generací myslivců v rodině Jaroslava byl jeho dědeček, který pracoval na soukromé honitbě u pana hraběte Rohana na Sichrově. Jaroslavův dědeček na Sichrově, díky tomu, že pracoval na soukromé honitbě, tak měl také jinou uniformu než zaměstnanci státních lesů. Jeho uniforma byla šedivá a měla zelené doplňky. A hrabě Rohan měl velikou úctu ke svým zaměstnancům a díky tomu také posílal různé dárky na Vánoce i poté, co se odstěhoval do Vídně a nebyl s nimi už v kontaktu. Pan Černý má také zálibu v mysliveckých relikviích. Nechal se například zhotovit asi 40 cm dlouhý lovecký tesák. Ten se dříve používal k usmrcení zraněné zvěře, dnes se již ale používá pouze k formálním účelům, jako je například pasování na myslivce. Jsem členkou mysliveckého kroužku, který se schází v Raspenavě. V rámci tohoto kroužku jezdíme také na víkendové pobyty, kde se učíme poznávat les a jeho obyvatele. Hrajeme tam také různé hry. Za to vděčíme panu Jaroslavu Černému, který jej založil. V první řadě bychom chtěli poděkovat panu starostovi Málkovi, který nám našeho pamětníka přidělil. V další řadě samotnému panu Černému, který nám rozhovor poskytl a byl ochotný s námi spolupracovat. Dále paní Miklánkové a panu Kohoutovi, kteří celý tento projekt zprovoznili. V další řadě paní učitelce Štěpinové, která to s námi vydržela až do konce, i když to v některých chvílích bylo dost složité. A v poslední řadě nám samotným, že jsme to nevzdali již na začátku.